Od indie studií mám vždy velká očekávání, protože na rozdíl od velkých korporací si musí na svých produktech dát záležet. Ne vždycky tomu tak ale je. Studio Spiders si pro nás připravil poměrně zajímavý titul, který navazuje na jejich předchozí výtvor Mars Warlocks. Opět sadili na sci-fi RPG, odehrávající se na Marsu. Začínáte jako mladý technomancer, který se rychle stane členem technomancerské organizace. Ta je přímo spojená se zdejší armádou. Technomanceři jsou napůl skvělí vojáci a napůl mágové. Cvičení k boji od útlého věku. Jejich už tak destruktivní elektrické síly jsou posíleny kybernetickými implantáty. O původu těchto schopností se dozvíte v příběhu. Jako technomancer začnete odhalovat zráce v nejvyšších řadách a to se pár lidem nezamlouvá. Na začátku hry si vyberete, jak by váš charakter měl vypadat a přidělíte dovednostní, talentové a charakterové body. Dovednostní body přímo ovlivňují styl boje. Mezi jednotlivými styly můžete kdykoliv přepínat. Na výběr je ze tří stylů, a sice Warrior, Guardian a Rogue. Guardian je hodně defenzivní styl. Rogue je naopak o uhýbání a rychlém zasazování ran. Warrior je pohyblivostí někde mezi předchozími a je vhodný k boji proti přesile. Co se týče boje samotného, velice mi připomíná Zaklínače. Hra vás nějak neomezuje v pohybu po lokacích, lokon kamery je dobrovolný, ale útoky se navádějí pořád. Nicméně tady podobnost končí. Hra se soustředí hlavně na boj na blízko, ale není to pravidlem. V případě, že své zbraně spojíte se svými bleskovými schopnostmi, jsou ještě účinnější. Jednoduchý crafting systém vám umožní vylepšovat vaši výzbroj pro větší šanci na kritický zásah nebo poškození samotné a zbroj vylepšujete pro odolnost proti bleskům nebo jiným poškozením. Hra se ukládá při průchodu mezi lokacemi. Autoři naštěstí nezapomněli také na ruční ukládání, které během obtížnějších bojů přijde vhod. V průběhu hry vás budou většinou doprovázet dva spolubojovníci. Jejich největším přínosem je to, že v soubojích zařvou místo vás. Přestože vaši spolubojovníci mohou být vyřazeni z boje, není možné je definitivně zabít. Nicméně mohou vás opustit, pokud budete dělat rozhodnutí, která se jim nebudou zamlouvat. Jako třeba uposlechnutí nesmyslného rozkazu za účelem začít válku. Se spokojeností jednotlivých charakterů je spojena reputace, kterou je dobré držet si na úrovni, abyste se pro některou frakci nestali terčem číslo 1. Reputace je tu také u většiny NPC charakterů. S vyšší reputací u některé postavy se zvyšuje pravděpodobnost, že vám něčem vyhoví nebo pro vás něco udělá. Poté je tu takzvaná karma, kterou když si chcete udržet na dobré úrovni, měli byste být hodní. To znamená převážně nechávat charaktery přežít nebo utéct, pokud je to možné. Toto bodování je zde proto, že příběh má až 5 různých závěrů. Pokud se budete aspoň okrajově zajímat o vedlejší úkoly, tak je vám nabídnuto asi 40 hodin hraní. Čistě příběhová část má přibližně 25 hodin. Voice acting jako takový je příšerný, ale na grafických efektech si tvůrci dali poměrně záležet. Grafika byla od minulé hry značně vyhlazená, a to jak na charakterech, tak na okolí. Bohužel animace například pro odvírání dveří nebo prohledávání těl poražených protivníků zůstala naprosto bez změny. Tímto se ale pomalu přesouváme k záporům. Pokud preferujete specializaci na rychlejší boj, tak si všimnete, že vaše postava ne vždy uskočí tím směrem, jakým jste si přáli. Toto se stane převážně, pokud vám vyhovuje lokon kamera. Začáteční město je spíše bludiště než město pro obchodníky, což lidem s horším orientačním smyslem zrovna dvakrát nepomáhá. Dále hra používá několik MMO elementů, které by jsem tu opravdu nečekal. Například pokud se od protivníku příliš vzdálíte, vrátí se na pozice, odkud vyběhli a pokračují v původní činnosti, i přesto, že jste jich půlku vyvraždili. Optimalizace je taky kapitola sama pro sebe. Místy pokulhává a hra na PC poměrně často crashuje. Boj jako takový není zpracován špatně, ale po 20 hodinách hraní bojujete spíše intuitivně, než byste si to užívali. Nemálo toho, že vaši protivníci vydrží až přehnaně moc. Pokud i obyčejný voják vydrží 3x víc než vy, tak začíná být něco špatně. Co se hudebního doprovodu týče, nezaznamenal jsem více jak 2 skladby pro každou lokaci, což po 17 hodinách může být otravné. Nakonec je tu typický konzolistický nedostatek, tedy zbytečný počet akcí na jedno tlačítko. Stojí tedy tato hra za to? Pokud při hraní kladete velký důraz na příběh a máte ze sebou hry jako World of Warcraft, je tato hra pro vás jako stvořená. Pokud vám nevadí podprůměrný gameplay, který po chvilce bude v podstatě o tom samém, Technomancera si možná i užijete. Jinak těchto 45 euro investujte někam jinam.
Za Gamebox hodnotím 4 body z 10.